Čau, tady pan Plešatý, já vás zdravím z Gardy, ale tentokrát nejenom z Lagody Garda, ale přímo z města Garda. My dneska budeme spát tady v tomhletom hotelu. Samozřejmě si uděláme klasickou inspekci pokoje, máme v ceně i snídani, takže budeme snídat. No a kromě toho se podíváme tady po městě, po okolí, podíváme se na ceny a možná není úplně špatný nápad srovnat to i s Chorvatskem, kde jsem byl nedávno, protože Garda, to je takový italský highlight, který by se dal snad přirovnat i ke Splitu. Chorvatskému Splitu. Jako vždy vás poprosím o odběr, pokud jste ještě nedali, každou středu, každou neděli pan Plešatý pro vás točí videa. A my jsme byli na Gardě nedávno. Byli jsme v jiném městě, Riva del Garda, a já jsem ukazoval, že tam ceny v sezónu šplhají ke 300 euro za úplně obyčejný pokoj. No a chtěl jsem dokázat sobě, svoji rodině a i vám, že to dokážu za půlku. OK. Doufám, že se nám to podaří, protože za třílůžkový pokoj, tady kousíček od centra, jsme doslova 50 metrů od břehu jezera, platíme nějakých 178 euro plus parkování. Není to úplně půlka, ale podle mě oproti těm třem stovkám je to hodně levný. Jsem na ten hotel opravdu zvědavej a jsem zvědavej na Gardu, jo? Jestli to je podobný jako Riva del Garda a jestli je to tu fajn. Já doufám, že jo. Ubytování máme teda, jak jsem říkal, tady, ale má to jeden háček, jo. Koukněte na to. Klasická Itálie. Sice je to jenom pár metrů, ale zóna trafiku limitado. Že já stojím na blikačkách tady a jdu se zeptat, jak se to řeší. Check-in. A jestli nás nechají někde zaparkovat a kde. Hotel Silvestro umožňuje check-in kdykoliv během dne a po desátý. Chtěl jsem říct, že pokud se přihlašujete po desáté hodině večerní, tak recepce je někde vedle. Vám pak když tak ukážu, nebo možná ne, uvidíme. Teď se jdeme zabukovat. Začal se přihlásit na pokoj. Ale tady na ten číšník je nějaký hodně nepříjemný. To se mi jako úplně na začátek nelíbí. Říká, že mají technické problémy a že mám jít tady na tu recepci, kde se dělá check-in večer. A kde jdeme. Super, miluju, když je check-in ve... do prdele. Kurník, šopa. To je co kurník. Miluji, když je check-in někde jinde než ubytování. Upřímně řečeno, takhle nepříjemný Italii jsem ještě snad neviděl, jako byli ty čišníci tam. Jsem jako vánoční stromeček, klíče místo karet, karta na parkování, povolení pro vjezd a mapa, kde je parkoviště. Nicméně paní na recepci, na rozdíl od toho číšníka, byla velice příjemná, uměla perfektně anglické a se potřebuji dostat na druhou stranu, asi využiju přechod. Můžeme projet tou zónou trafiko limitado, vyložit kufry, zadal se SPZ-ku, podobně jako třeba v Brně nebo v jiných italských městech, nebo ne, že by Brno bylo italské město, ale podobně jako v italských městech, nebo třeba taky v Brně, abych to řekl úplně správně, děkuju za puštění, pane. Oni to pošlou tu SPZ-ku někam na radnici a nedostaneme pokutu, když vjedeme sem. Tak jo, a prý dostanu welcome drink, tak jdem na to. A někdo mi obsadil volant, koukám. Já jenom doufám, že za projetí tohoto kousku od tamté kamery po sem nedostaneme pokutu, ale neměli bychom, tak snad dobrý. Hotel Silvestro Dependence je 3 hvězdička, tak se na ten hotel a pokoj pojďme podívat. Je to tady docela old school, koukněte, jak funguje energy saver. Stěna klíček. Marně se pokouším zapnout nějaká další světla. Aha. Jo. Tak to je zajímavý, tak zkusíme tady. Ale jo, dobrý. A tamhle to se mi jako nedaří dosvítit. Tak to vypadá, že tohle světlo z nějakého důvodu svítit prostě nebude. Co je příjemný překvapení a ani to nebylo napsané na bookingu, že by to tady mělo být. Je balkón. Je, hele, a tady mají prázdné flašky od Pelegrinky. A tady na dvorku je palma. Boží, super, pojďme zpátky do pokoje. Možná, když odděláme ty okenice, tak tam bude trochu víc světla. Respektive rozděláme, otevřeme. Tak, jdem na to. Takže, hele, super, ale okenice jsou hodně dobrá věc. Zvlášť tady na jihu. Kdyby tam nebyl ten strom, tak vidíme na hladinu Gardského jezera. A pojďte, já vás teďka pozvu do baru. Já vás pozvu do baru. A v baru... jsou kelímky, ale to je super bar, dobrý den, jeden míchaný kelímek. A trochu to chladí, tak co, pojďme se podívat, jestli je tu plíseň.
Hele, plíseň nevidím, to je dobrý. Lednička už něco zažila, ale plíseň tam není, dobrý. Takže takhle to vypadá, když se otevřou okenice, jo? Není to tady jako, vypadá to pěkně, zase trámy. Hele, tohle vypadá skoro stejně jako náš strop u nás doma. Já vám furt slibuju tu inspekci našeho bytu, přijde, bude, ale tohle je fakt jako u nás doma. Je to 3 hvězdička, ale v Itálii není Hotel Stars Union. Kdyby tady Hotel Stars Union bylo a byli by členem, tak tohle by muselo mít 0,4 metru čtverečního, což bych řekl, že odpovídá. Dokonce je tu židle a není ani jako natočená, jak to bývá obvykle, jakože pro pana Paroháče, ale tváří se to jako regulérní pracovní židle k pracovnímu stolu, což je super. Když se dá pryč tady tenhle ten monitor, možná spíš televize o velikosti malého starého monitoru, tak se tady snad dá i něco udělat, to je dobrý. Velice, velice chválím zásuvky u postele z jedné strany, z druhé strany. Tady máme teda asi s Hugem společnou, já budu spát tady, manželka s dětma tady. Dobrý, super, co máme tady? Co to je? Něco z hadí kůže. Jo, jasně. To je asi pozvánka do restaurace. Pojďme od toho, pojďme dál. Koupelna, 1, 2, 3 ručníky, je to 3 lůžkáč, 1, 2, 3 osušky, 3 na ruce, podložka super, je tu bidet, takže už jsme v Itálii. To vypadá nehezky, ježiši, ale to se mi nelíbí, to parkinko, přátelé. To je hnus, jako takhle, no, já to nechci nějak hodnotit, to by asi nemělo být, ne? A hlavně by to takový zažloutlý celý, co to je? Fuj. Jsme tu jenom jednu noc, takže to nebudeme moc řešit. Je tu sprcháček, takový malej mídýlko, doufám, že tam něco je. Zdá se, že jo. OK. Krásně to tu voní. Hele, další míchaný kelímky, čepice, koupací. Tady něco na kartáčky. Taky už to jako takový, všechno takový, jako úplně ne, no. Ach jo. Plešoun chce ušetřit 3 hvězdička a pak je nespokojený. No hele, já už to zase vidím, jak to schytám. Protože já když natočím jako drahý hotel, tak mi píšete, hele, na to spousta lidí nemá. Když natočím levný hotel, tak napíšete, moc řešíš peníze. Jako nikdy se nezavděčíš všem, no, zkouším všechno. A tohle je fakt hardcore. Budíš tma, budíš světlo, budíš tma, budíš světlo. A nebo... Popojedem. Pojďme znovu zavřít ty okenice. Já mám okenice strašně rád. To je tady prostě na jihu úžasný. Já nechápu, proč jako nejsou okenice tak častý u nás. Protože to fakt to zatemnění je dokonalý. Oproti třeba závěsům, jo. Ty okenice udělají úplně jiný efekt. Tak. Děláme znovu tmu. Ty ale to je dokonalá tma. To je boží. Hele, tohle je sice jenom 3 hvězda, ale ani žádná 5 hvězda by se za takovýhle zatemnění nemusela stydět. Já mám vždycky strach z tohohle. Jo, tohle jsou přehozy na posteli. Vy nevidíte zhola nic, vidíte jenom tady něco. Já vám rozsvítím. Udělejme si teďka představu, jak tady vypadá. Jo, já použiju UVčko a zase udělám teda tmu. Tady je fakt taková tma, že se trošku bojím, abyste pochopili, co vidíte. Hele, tak tady už vidím skvrnku. A tady vidím skvrnku a tamhle se mi to teda vůbec nelíbí. Jo, hele, tyhle věci se obvykle neperou ani v lepších hotelích. Tenhle ten hotel rozhodně není lepší. Ten hotel je levnej a má podezřele vysoké hodnocení 8,1. A prostě, no, co to ta druhá postel? A ježiši, koberec, to je úlovek, fuj, to je hnus. Hele, jako není to dobrý, no, jsme tady fakt naštěstí jenom tu jednu noc a je něco pokapanýho. Nelíbí se mi to úplně. Hele, tyhle přehozy prostě samozřejmě půjdou hned pryč. Co mě trošku štve, že prostě na ty přehozy takhle dají tenhle ten čistý polštářek a ten přehoz je prostě něco, co se nepere, nepralo. Tohle vypadá prostě i takový celkově zašlý. Nelíbí se mi to. Jo, to koukněte ten koberec, ještě se kouknem. Ať máte představu, jak jako tady to probíhá ten úklid. Všude něco je. Ten pokoj je stoletej, no, to není dobrý. Vzhledem k tomu, že tady není Hotel Stars Union, nebudeme měřit matrace, spíš vám ráno řeknu, jak jsem se vyspal. A já si myslím, že tenhle ten díl nebude tak úplně o hotelu, jako spíš, co jsem udělal špatně. Nebude ten pokoj, tento video, nebude o tom, co jsem udělal špatně, ale co jsem teď udělal špatně. Chtěl jsem říct, že tohle video nebude úplně o hotelu, ale spíš o jezeru a o tomhle městě, kde právě jsme, o Gardě.
Co se mi líbí, klimatizace, kterou si aspoň částečně budeme moct nastavit snad sami, taková analogová, nemám rád analogové věci, snad to pochopím. Já, klimatizace se bude hodit, je tu horko, každopádně pro mě, co nemá displej, jako by neexistovalo. Jo, šikovná, to je dobře, že to děláš, protože to není úplně jako čistý, podle mě to neperou. A protože jsme v Itálii, tak je tady samozřejmě bidet, to už jsem ukazoval, a je tady i tohle místo dek. Ale v tom horku to nám snad vadit nebude, já to dám pryč ze své postele. A já už bych měl rychle přeparkovat, teď tam nedostanu nějakou pokutu nebo něco. Tak. Já jdu přeparkovat auto, snad nerazím na ty nepříjemný číšníky, protože ty chlápky jenom vidět je jako zážitek a nepříjemný. Tak, teď pryč ze zóna trafiku limitado. Teoreticky tohle by nás mělo uchránit před pokutou. Místo teslácké navigace prý mám použít tohle. Já nechápu, proč prostě lidi nedávají adresu, jo, nebo GPS souřadnice, ne. Ona mi nakreslí mapu. Prostě nedává v dnešní době smysl, ne. Řekni mi název parkoviště, ulici, já tam zajedu. OK, přiznávám, jsem ztracen. V každém případě jsem sakra daleko od hotelu. Ale možná, že jsem to našel. Odpad. Tady? Že by tady? Nemožný. Ale to jako vypadá hodně nadějně. Hele, vyšla nějaká paní, je příjemná a říká, že jedu do špatné garáže, že tahle je moje. Wow, už jedu dobře. Někdy je to cestování trochu boj, co? Člověk si rozšíří obzory, něco se naučí, potká se s místníma. Tak kde zaparkovat? Tady? Tak tady určitě ne. Chtěl jsem zaparkovat hned vedle zásuvky, abych se přes noc nabil, ale koukám, že tady už nabíjí auto někdo úplně jiný. A to dokonce sám Fantomas. Jo, si tady přijel prostě nabít svůj Citroën. Boží. Konečně městská policie na adekvátním dopravním prostředku. Já se teď jdu projít od parkoviště směrem do centra Gardy. Tam si společně dáme drink, zajdeme na večeři, podíváme se na ceny, podíváme se, jak to tam žije. Ale vy mi často říkáte, že až příliš adoruju Itálii, Italii a že jsem naopak velice kritický ke germánským zemím. Možná na tom něco je. Ostatně to potvrzuje asi i moje předchozí video z Německa, z Garmisch-Partenkirchenu. Kde jsme trávili předchozí noc a kde jsem samozřejmě taky natočil video. My jsme teď na takové cestě, takový malý road trip směrem do Toskánska a jedeme to prostě se zastávkama na místech, která jsme chtěli vidět. A je pravda, že jsem Němce v tom minulém dílu, pokud jste ho neviděli, podívejte se na něj, příliš nešetřil. No, ale dnes nebudu šetřit ani Itali, jo? Podívejte se, co jsem natočil cestou. On je to taková věc, na kterou jsem si tady v Itálii zvykl, ale je to kravina, nelogická blbost a podle mě, no podívejte se na to a řekněte mi potom v komentářích, co si o tom myslíte, jestli je normální tady tohle. Local products of Trentino, já vždycky věděl, že Pringlesky jsou italský. Přátelé, občas mi píšete, že adoruju Itálii, že Itálie není úplně nejlepší na světě, že jsou lepší země a že to s tou chválou na Itálii přeháním. No, každopádně i tady v Itálii je spousta věcí, které mě štvou. Pojďme se podívat, co konkrétně, jo? Takže takhle, jedete po dálnici v Itálii, 4 hodiny odpoledne, máte hlad, jo? Tak. Že takhle normálně projdete, potud všechno v pořádku, jo? Tady si můžete koupit víno a tady takhle je takovej bufáč, jo? Máte chuť na něco, chcete se jakože najíst, protože to vypadá dobře, mají tady lasagne, mají tady prostě albondigas, je tady spousta věcí, jenomže ono to má háček a pán bude tady pochodovat zbytečně, protože ho nikdo neobslouží. Tady prostě se nenajíte mezi 14.30 až 16. Pardon, 14.30 až 18. Což spousta lidí neví, takže tam prostě jdou a nic nedostanou. Další věc. Máte chuť tady na tuhle dobrotku, jo, mají tady croissanty, mají tady sendviče, vypadá to skvěle. Takže se tady jako vystojíte tohleto a oni vám řeknou, hele, ne, my ti nic nedáme, musíš nejdřív jít na pokladnu. Tak jo, to znamená,
že abyste tohle... No, počkej, já jsem chtěl jiný. Já jsem chtěl tenhle. Jo? Znamená, kdybyste tady teďka stáli a řekli, já chci tam ten sandwich, oni vám ho nedají. Vy musíte takhle, jdeme na pokladnu. Ta-da-da-da. A ještě si musíte zapamatovat, jakýže sandwich jste to chtěli, jo? Fresco, já chci ten fresco. Buongiorno. Fresco. Per favore. Sì, un panino fresco. Teď jsem zaplatil tohle, dostal jsem tady tiket a teď teprve jsem oprávněný tady si dát svoje fresko, jo? Hele, už jsem tady, ještě bych si dal tohle, jo? To vypadá luxusně, takže co musím udělat? Tak, a ještě jednou jsem. Jo, pán říká, že chce kafe piccolo, je to Ital, to znamená takový ty zvěsti, jako že Italové neznají kafe piccolo, není to pravda. Prostě kafe piccolo v Itálii, naprosto běžný. Per favore, uno espresso e un giotto? E un giotto, sì. Giotto, perdona. Vuole anche il biscottino col caffè espresso? Ah, sì. Va bene. Allora, in tutto 3,90. 4. Grazie. Arrivederci. Hele, paní mi vnutila oplateček, takhle velký, já zjišťuji, jako si mi dala, jestli ho chci zadarmo, a on stál 40 centů. Tak, a teď ještě chci tohle, kde mám svoje fresko. Hele, chudák pan si vybírá a paní ho neobsluhuje, protože nemá tiket. Ona mu to řekla, tiket, že je potřeba, a pan si vybírá a nechápe, protože prostě to není logické. Tak, loulili jsme jídlo, nápoj, kávu, můžeme ven. Přátelé, mě už tohle ani neudivuje, protože do Itálie jezdíme poměrně často, takže jsem si na to zvykl, ale uvědomil jsem si dneska, jaká je to konina. Jo, za prvé to, že prostě ani na pumpě se nemůžete najíst, když chcete. Měl jsem chuť tam na ty masové koule, měl jsem chuť tam na ty lasáně. Ne, musel jsem si dát sendvič a absolvovat cestu ke kase, tam vám dají lísteček a zpátky. U nás, když jsou samoobslužné jídelny nebo něco podobného, tak to většinou funguje naopak, že si naberete a pak to na konci zaplatíte. Takže abyste neříkali, že Itálii jenom chválím. Ne, tohle mě trošku štve. Jak říkám, už si toho prostě jako už to ani neuvědomuju, protože je to tady poměrně častý jev. Kdo do Itálie jezdíte, tak to určitě znáte. Jedeme dál. Podle počasí to sice nevypadá, ale je tu poměrně horko, přes 30 stupňů a takový jako nepříjemný dusno. Mě to asi možná i trošku vidět, plus nějaká ta cesta a tak dál. Ale teď už jsme tady na pobřeží v Gardě, prakticky v centru. Máme něco málo po 7 hodině. A to znamená, že pomalu otevírají restaurace na večeře. No a to mě zajímá, jak se tváříte na to, že tady se najíte jenom v úřední hodiny. Jako tady možná na Gardě ne, tady možná ta kuchyně pojede celý den. Ale ve zbytku Itálie prostě se najíte tak nějak do půl třetí oběd a od 6 od 7 večeře. Podobně jako jsme to viděli na té dálnici. Není to pakárna? Je. Nicméně, jak je takhle zataženo, tak to dostává takový jako zajímavý ráz. To jezero. Kdybych vám řekl, že je to moře, možná byste i věřili. Ale jak často opakuju, já třeba nejezdím k moři kvůli slané vodě a plážím. Notabene tady třeba ani žádný pláže nejsou, ale spíš kvůli tomuhle. Jo? Tohle je důvod, proč třeba já jedu do Itálie nebo i do Chorvatska. Vláček, restaurace, zmrzlina, plavby na lodi. Ale tohle je pěkný záběr, co? To mi musíte uznat. Jako. Samozřejmě taky suvenýry, magnetky musíme koupit, to je povinnost. K úplné spokojenosti mi tady chybí pár obchodů s nějakýma luxusníma hadříkama. Jo, ještě tohle tady vidět. Nemusí to být nutně Gucci nebo Prada. A budu spokojený. Nedávno jste byli rádi, když jsem ukázal pár cen v Chorvatsku, tak se pojďme podívat na ceny tady na Gardě v Itálii. Gelato, jeden kopeček, 2 eura, 4 kopečky, pardon, 2 kopečky, 4, 3, 6. Docela jednoduchá matematika a stejná cena jako v Chorvatsku. Jsme přímo na břehu tady na promenádě a jaký tady mají ceny. Tak, jdeme na to. Takže špagety carbonara 8 euro, pizza margarita 5 euro, já nevím, když se podíváme, třeba pizza frutti di mare 11 euro. Předjel nás vláček, má SPZ-ku, koukejte. Přesuneme se k další restauraci, pojďme se podívat, co tady máme. Ale to je rastr, vidíte to, jak to je krásně vytisknutý. Každopádně bolognese za 10 euro, tady z těch hlavních jídel,
to jsou spíš mořský plody, já moc nejím, takže tady se můžete podívat, kolik co stojí. Ale je to tu pěkný. To je jako ne, jo, jsem se lekl, ne že ne. Chtěl jsem právě říct, že Riva del Garda, kdy jsme byli před pár týdny, mi přišla tak nějak živější, takový jako asi trošku lepší, ale asi je to dáno i tím, že Riva del Garda oproti městečku Garda je čtyřikrát větší. Jo, má čtyřikrát víc obyvatel. Tady jsme na nějakých 4-5 tisících, Garda má nějakých 17-18 tisíc, Riva del Garda má nějakých 17-18 tisíc. Tady je to spíš hlavně o těch restauracích, zatímco Riva se zdála být příjemná i na nákupy, pořídil jsem si tam pár věcí, tady jako teda pár krámků taky je, koukám, ale v té Rivě, jo, je vidět, že to větší město. Miluju ten klišoidní název ve všech průvodcích, který říká křivolaké uličky, takže jsme opět ve křivolaké uličce. Jsou tady nějaký kožený věci, samozřejmě restaurace a cetky, suvenýry, čepičky, pán zkouší čepičku, bižutérie, nám to trošku bliká, pojďme od toho, pojďme pryč, tady nám to, pán nese špagety. Ještě se podíváme na ceny, hele, špric 4 padé. Když se podíváme, Cuba Libre třeba, to je za 6 euro, pivo 0,4 za 4 eura, sangria půl litr za 6 euro. Tady máme další křivolakou, úzkou, pěknou historickou uličku a pána v košili, který mě nechce pustit, tak. Hele, takovýhle kus pici za 5 euro, to se mi líbí, to je dobrý. Je to tu pěkný, ale Riva mi přišla přece jenom trošku zajímavější, ale každý to máme trošku jinak. Někomu se třeba bude víc líbit Garda. A hele, tady je takový jakoby provencálský obchůdek. Je, hele, lněná košile. Je, yeah, super. Hele, za 23 euro, to je zadarmo, to je bomba. Tam se podíváme ještě, nebo je asi možná bez kamery. Jo, tam se podívám sám. Pojďme se podívat na ceny ještě tady. Takže lasagne jsou za 10 euro, špagety al ragu neboli bolognese, špagety al pesto za 8,50, margarita za 6 euro a třeba když se podívám, tak tady pizza houbová za 7,90. Nezlobte se na mě, ale já se nechci otírat o Chorvatsku, mně se tam líbilo jako. Ale proč do prčic tak drahý? Tady ty ceny ve všech restauracích jsou levnější, než cokoliv jsme viděli ve Splitu. A já si prostě nemyslím, že Split je takový letovisko, aby obhájili vyšší ceny, než tady na Gardě v Itálii. Čímž jako neříkám, že Chorvatsko je špatný. Chorvatsko je super, má svou autentickou atmosféru, líbí se mi tam, ale opravdu nechápu, jak si můžu dovolit prostě vyšší ceny než v Itálii. A myslím si, že ty ceny v Chorvatsku se blíží spíš Provence, jo, a tím nejdražším částem v Provence. Tady je pěkně. No nic, já si jdu někam sednout a jdu najít rodinu. Hele, už je vidím, tady jsou. Přátelé, tohle vůbec není scénář, to je úplná náhoda, oni o ně vůbec neví. Hele, koukněme na ně, oni jdou na zmrzku. Budeme šmírovat vlastní rodinu, ahoj. Tak, mimino se veze, čau, ahoj. Bude placáček? Nebude. Jo, ona vidí zmrzku. Já se jdu teď věnovat rodině, ale ještě si dáme společně něco k jídlu. S rodinou kráčíme tady po té promenádě podél přístavu, chceme se někde najíst a samozřejmě bychom se jeli do první restaurace, která se nám líbí. Přijde nás pěkně, já vám doporučuji všem, podívejte se na hodnocení. Jedna restaurace může mít 3,1, restaurace vedle může mít 4,5. Ceny podobný, často jsou to turistický pasti, který prostě řeší na to, že lidi sednou tam, kde se jim to líbí, jo? Tak a někde tady by měla být ta dobrá restaurace. Tady už jsme možná točili ten jídelní lístek, každopádně Osteria del Porto má 4,5 hodnocení na Google mapách. Tak se pojďme kouknout, já myslím, že tady jsme už byli, ne? Tady už jsme se dívali. Jo, špagety 8, del bolognese 9 pade, carbonáry 10 pade, super, jdeme do toho. Než vejít do prázdné restaurace, lepší je chvilku počkat, tady je fronta na usazení, jsme třetí v řadě, takže si počkáme. Čekat či nečekat, to je oč tu běží, tyjo, už je to docela zdlouhavý. Vedle je restaurace, který má taky hodně slušný hodnocení, je malinko dražší, ale to moc nevadí, taky to tady vypadá docela pěkně. Co se mi líbí, a tady v Itálii naprosto běžná věc, že vždycky má člověk možnost podívat se do toho jídeláku, než si sedne.
Nakonec jsme skončili tady v restauraci Catulo a pojďme se podívat na ceny. Jo, a jsou velice podobné jako všude tady. Hele, primy, tak třeba zeleninová polévka 6 euro a když se podíváme špagety al ragu 8 euro, úplně stejně karbonáry, lasáně, když se podíváme na lasáně, tak třeba, hele, tady mají lasáně, ale lanýžový za 15 euro a když se podíváme na maso, tak co se týče masa, pojďme se podívat třeba peto di pollo, já to čtu španělsky, tady se polo, za 13 euro ještě i s hranolkama, to je dobrý. Teď se koukám na ceny proseka, tomu neuvěříte. Půl litr proseka 9 euro a celý litr proseka za 14 euro, tyjo, to je bomba. Jo, děkuju za světlo, tady jsme dostali takový světlo. A už nemáme světlo. V rámci kuvertu, který nekoukal jsem, kolik tady je, bude tak kolem euro 52 eura většinou bývá, nepíšou, ale je potřeba s tím počítat. Nevidím, kolik je kuvert. Pardon, Uber. Přátelé, to je takhle, setkávám se s tím nezadeně. Já si vezmu mikrofon, na ně slyšíte pořádně. Jeden divák umí perfektně anglicky a prý špatně vyslovuju iPhone. Někdo umí dobře italsky a tak říkám špatně piaty a špatně vyslovuju carbonara. A místo couvert říkám couvert. Někdo umí výborně francouzsky a tak zase špatně vyslovuju šampaňské a tak dál. A když jdu do Německa, tak samozřejmě i Grüß Gott říkám špatně. Tak, já jsem si říkal, jako, že bych možná v těch videích neměl mluvit vůbec. A nebo se na ty hejtry z vysoka vykašlat. Kaš, mimo mi tady dává, abych už ho jako ochutnal. Takže k tomu kuvéru dostali jsme houstičky, dostali jsme samozřejmě parmigiano nebo grana padano, už si zase vyslovuju blbě. A dostali jsme grissini. Super, a já se k tomu kuvéru ještě dneska dostanu. Kuvér je tady teda 2 eura na osobu, už jsme to našli a hlavně jsem tady našel toto. Aperol, vítejte v Itálii, přátelé. Já mám takovou teorii. Šampaňské chutná nejlépe v šampáni. Prosecco chutná nejlépe v Itálii, stejně jako Aperol. Je to tak. A pastis chutná nejlíp na jihu Francie. A třeba párky. Tak ty chutnají nejlíp v Trenčíně anebo ve Frankfurtu. Říkají tomu primy piaty, první chod, stojí to 8 euro a je to obrovský. Přátelé, uhlířský špagety alias spagety carbonara. Když už jsme zaplatili 2 euro za kuvert na osobu, tak samozřejmě parmigiano, parmezán, sýr, grana padano, prostě tohleto. Sýr parmezánového typu, já se na to hrozně těším. Já doufám, že mě přes tu hromadu špaget vidíte a možná je na ty špagety hezčí pohled než na mě, takže možná je to tak lepší. Špagety se nejí lžící a vidličkou. Nikdy jsem se nesetkal s tím, že by vám ke špagetám v Itálii donesli lžíci. Ale tyhle jsou fakt luxusní. Pán se ptal, jestli tam přidat pepř? Říkám ano, jen houšť a větší pepře. Manželka říká, že tohle není pančeta, ale spíš šunka. Každopádně za 8 euro, já jsem nadšenej. Tak tohle už se mi dlouho nestalo, abych nedojedl porci. Primy piaty, tyjo. Jak bych k tomu ještě dal sekundy piaty? Umíš si představit, si k tomu dát ještě třeba jako jednu porci masa, třeba řízku? Jo, ale tak za půl dne. Vidíte ty kluky, jak kmitají s jídlem? Celý odpoledne a celý večer se nezastaví. Odnáší špinavý nádobí, běhají s pitím. Celý den, celý večer se tihle lidi prakticky nezastaví. Pořád na nohou. Prakticky celou směnu se nezastaví. Musí si pamatovat objednávky obličeje a když se na chvilku zastaví, tak stejně koukají, jestli někdo z hostů něco nepotřebuje. Celou směnu se usmívají a to i v případě, že vaše dítko rozleje po půlce restaurace pomerančový džus. A pak mi nějaký blbec napíše do komentářů, proč dáváš dýško, když platíš kuvert. Do prčic, ty lidi ano, mají nějakou mzdu, má je platit zaměstnavatel, ale to, že na mě byli milí, že prostě udělali všechno, abych tady byl spokojený, tak za to si zaslouží od hosta něco. A to něco je do prčic dýško. Ať už je to tady v Itálii nebo u nás doma. To dýško je prostě potlesk pro toho číšníka, to je představení, ten člověk se celý den dře a
prostě to Žižko si zaslouží. A mě hrozně naštvalo, že napsal, když platíš kuvert, proč dáváš Žižko? Kuvert je tohle, to je parmigiano, to je prostě, že prostřeli, to je prostě, že tady je to místo, že jsme dostali něco navíc. Mimochodem, za tu žranici tady platíme 50 euro, to mi přijde strašně málo. Strašně málo. 50 euro, 3 špagety carbonara, 3x kuvert, miminovi kuvert neúčtovali, jedny hranolky, jedna velká voda a jedna Fanta a 2 aperoly, 50 euro. Prostě úžasné. I když platíte kartou, kuvert, vždycky nechte v hotovosti. Ať si to ten člověk, teď mi to spadlo. Ať si to ten číšník prostě může vzít, ať si to můžou rozdělit, nenechávejte Žižko na kartu. Takže já jsem nadšený. Za 50 euro tohle je bomba. 10% z 50 euro by byla 5 eurovka, přijde mi to málo. Celý den, 12-14 hodin denně, roznáší talíře plný jídla. Grácie, milé. Grácie. Takže takhle. Prostě když jste spokojení, klidně nechte 20%. Ten člověk bude spokojený, proto on chodí do práce, jo, proto se na vás usmívá a já bych byl rád, aby se na mě usmívali všichni číšníci, proto nechávám, ne vždycky úplně největší, ale vždycky aspoň trochu slušný výška. Včera v Německu mě překvapilo, že před 8 hodinou večerní už zavírali i suvenýry, mimochodem to je ten předchozí díl, podívejte se na něj, z Garmisch Partenkirchenu. Pojďme se podívat, jak to vypadá tady v Itálii, ale řekl bych, že mnohem líp. Máme těsně před 10 a pořád se tu dá koupit i oblečení. A rozhodně to tady nevypadá, že by se lidi chystali jít spát. No a to je třeba jeden z důvodů, proč tak adoruju Itálii oproti Německu. A taky se mi líbí tahle značka, koukněte. Tady moje děti, ty cyklisto přijíždět nebudeš, veď si ho vedle sebe, jo? Tady je prostě pěší zóna. Nemůžou auta, nemůžou ani cyklisti, naprosto v pořádku. Zmrzlinářství jede, suvenýry za 5 minut 10 hodin večer stále fungujou. Aspoň doufám, jo, evidentně ano. Hele, koukněte, další obchod s oblečením, taktéž otevřeno, Bonasera. Co myslíte, měl bych si koupit takovýhle tričko s medvídkem za 55 euro? Outlet se tváří taky otevřeně, ne? Jinak by asi venku neměl ty figuríny. Na rozdíl od našich dětí, který už spí, tak koukám, že zdejší děti ještě zdaleka do postele nemíří. Vláček pořád jezdí. Super. Šiši, tu mimino tam. Pojďme zkontrolovat večerní život tady v těch bočních křivolakých uličkách. Mně přijde, že to tady je úplně v pohodě. Hele, taky jste si všimli, že teď jsou moderní takový ty polokošily, ale bez límečku. Hodně se mi to líbí. Jo, to je dobrá moda. Ano, určitě se někdo z vás ozve a připomene mi, že na mém tričku bez límečku už se podepsalo mých 10 000 kroků v 35 stupních a několik hodin cesty, samozřejmě. A je to taky dáno tím, že máme trošku pocit, že malej má tendenci posmrkovat, takže jsme moc nepoužívali v autě klimatizaci. Takže ano, měl bych si koupit nový tričko. Pojďme se na něco zeptat, tady třeba sem. Per favore, a che ora chiudete? A 10:30, però grazie. Inizio a chiudere a 10:20. Grazie, grazie. Tak, ptali jsme se, v kolik zavírají a paní říkala, že o 10:30. To není špatný na úplně obyčejný obchod s koženým zbožím, ne? Ale já potřebuju tričko. Takže tohle je prostě turismus, který mě baví, který se mi líbí a ať mi nikdo neříká, že prostě prázdný ulice ve 4 ráno nebo v kolik, já nevím, můžou být prázdný ulice v 7, jsou něčím přitažlivý, zajímavý, hezký, ne? Tady je prostě teďka život, tady to žije, tady je to příjemný. Já se tady protáhnu a něco si chci koupit. Mimochodem pořád je docela horko. Garda se mi líbí. Moc. Přátelé, a teď upřímně, bez ironie, bez sarkazmu. Myslíte si, že turisti do Prahy jezdí kvůli Karlovýmu mostu, Pražskému hradu, nebo spíš kvůli levnému pivu, pražský šunce a takovým těm hospudkám a krámkům v uličkách? A vážně si myslíte, že všichni tihle lidi jsou tady jenom kvůli tomu, že tam
o 150 metrů dál je trochu víc vody než jinde? Nebo kvůli tomuhle? Nebo že sem někdo z těchto lidí přijel kvůli zvonici ze 16. století, který se možná jednou kdysi dotkl Krištof Kolumbus? Ne. Já nechci být cynik, buran, víte, že mám historii rád, že mám rád historický místa, ale nalijme si konečně do háje čistýho vína, ty lidi jsou tady kvůli tomuhle a tomuhle, no a taky samozřejmě kvůli tomuhle. Jasně, přes den je fajn vyjet si na výlet lodičkou, možná si zaplavat v jezeře, jestli je tady nějaká pláž. A ono ty kulisy toho historického města Garda jsou jako pěkný k tomu, abyste si ten aperol dali. A to je tak všechno. Když mezi Borem a Vysočany na Tachovsku vznikne něco podobného, obchod vedle obchodu, restaurace vedle restaurace, místo té cyklostezky, která tam teď je, a k tomuto nějaký podnikatel dokáže dobře prodat nějakým příběhem, dáme tam nějakou historickou věc, je tam Přimda, jo, to by se hodilo, zřícení na hradu Přimda, tak si myslím, že tam budou lidi jezdit úplně stejně rádi jako sem. Ať už tam moře nebo jezero je nebo není. Já na to bych se i vsadil. Fakt. Přátelé, moje kniha čeká na dokončení. Zbývá mi posledních pár stránek, pak si to celý přečíst. Udělat tomu nějakou stylistickou úpravu. Vzhledem k tomu, že už jsem si objednal dvě korektury a slot v tiskárně, tak už to musím dopsat. Jdu na pokoj a budu psát, dokud neusnu vyčerpáním. Ještě si možná někde tady dám aperol. Jo, dobrý nápad. Krásné dobré ráno. Internet tady frčí 5x5. Což mě sice štve, ale ne tak. Jako tahle sprcha. Jako, ale chci si osprchovat hlavu, že jo? Prostě přijdete, upocený, chcete si prostě celý osprchovat. Takže já musím takhle, jako jo, do dřepu. Teď super je třeba, když to chcete jakože do podpaží, tak musíte takhle, jo, než byste si vzali prostě normálně hadici se sprchou a udělali, co potřebujete, jo. A pokud chcete třeba, nebo tak prostě je to, prostě tohle je celý špatně. Na druhou stranu postel příjemná, vůbec mi nevadilo, že tady není klasická přikrývka, ale jenom taková ta tenoučká deka. Aby děcka nedýchali celou noc jenom vzduch z klimatizace, tak jsme ji vůbec nezapínali, respektive jsme ani nemohli. Protože když se otevřou okna, tak se vypne klimatizace, tak jsme raději volili okna, ale to mělo svá negativa. Ano, a tahle restaurace jela asi tak do půl druhé, ale musím říct, že se to dalo přežít. Já nejsem takový ten člověk, který by říkal, hej, tyjo, v noci se mám spát a buďte všichni potichu. Já jsem jako hodně liberální, jsem tolerantní, takže mohli jsme to prostě zavřít, pustit si klimatizaci. Naše volba, že jsme nechali otevřený okna. Dneska to nebudilo a mě to pak nějak nevadilo. No, ale kdyby třeba měli do lehčí spánek, tak si umím představit, že z těchto prostor prostě vychází v noci zvuky, které někomu můžou vadit. Nevíme, do kolika je tu snídaně, takže jsem zmobilizoval rodinu poměrně brzo, ještě není ani 9 a jdeme na snídani. Taky to znáte, že jdete na pumpu jenom koupit vodu a odcházíte se vším, co tam mají. Tak vždycky šup do výtahu. Asi přestanu kupovat vodu na pumpě, minimálně v přítomnosti dětí. Buongiorno. Tak, co tu mají? Mají tady nějakou bábovku, jsou tady muffinky. Hele, tohle vypadá slaný, to možná budou nějaký pizza kroasánky. Tady máme sladký kroasánky, nějaký další pečivo. Med, tady je marmeláda. Paní byla moc hodná a dala nám tady pro želvičky samostatnou židličku, což je super, a my si teda jdeme vybrat konečně jídlo. Tak, zpátky k tomu, co tu mají, co pak vidím. Hele, slaninka, nějaký vajíčka. Tak, hele, vidím nějakou uzeninu, tohle bude zřejmě máslo, Philadelphia síry, tenhle ten šílený automat, no, na to se netěším. A pak je tady nějaký jogurt, no nic moc teda, no, ale tak je to 3 hvězdička, jo, většinou jíme ve 4- a 5-hvězdičkových hotelích, takže je potřeba uvědomit se, že jsme v nižší kategorii. Tak, hele, jsme v Itálii, chceme kávu, dáme si kafe. No, dobrý, už jsem se řekl, že tam toho nateče víc, ale
Jsme v Itálii, takže by to mělo být v pořádku. Přátelé, tahle snídaně nebude nějak moc objevná, tak se aspoň podíváme na kávu a na tady pár věcí a začneme teda tou kávou. Ale voní, ale v Itálii vonívá káva jinak. Tak, máme nový rekord. Nemyslím si, že je to Segafredo. Ale co si myslím, že je to nejhnusnější káva, jakou jsem kdy v Itálii pil. Ochutnáme džus. Ono je pomalu grep. Ale překvapivě tam cítím všechno, co to mám cítit. Ale je to málo naředěný. Takže je to jako úplně přehnaná hořko-kyselo-sladká chuť, ale jako to je tak silný, že to nepřirozený. Zajímavý. Jsi jablečný džus. Voní po jablku. A nechutná jako jablko. Ale to, že ten džus nechutná jako jablko, neznamená, že je špatný. Oni tady v tomhletom nápoji vytvořili nějakou úplně novou chuť, která mě chutná. Tak, co ananas? Ale ten je z toho asi nejlepší. Fakt chutná jako ananas. A co tady tyhle ty dobrotenky? Tam byly i nějaký slaný. Já vůbec nevím, co to bylo. Asi nějaký sýr. To je lamužo. No, to je luxusní. To je croissant, takový čerstvý, křupavý, pořádně mastný, plněný sýrem. Je to fakt dobrý. A tohle bude něco podobného. To je dobrý. Ty slaný croissanty nemají chybu. V každém díle ochutnáváme džemy, tady mají jenom balený. Tak se pojďme podívat, jestli třeba Italové nemají náhodou dobrý džem i tady v těchto plastových vaničkách, který já prostě nemám rád. Ne proto, že bych neměl rád plastové vaničky, ale prostě proto, že ten obsah, no, koukněte, prostě tohle nevidělo jahodu ani z té ževečka. No, možná z té ževečka. Tohle než džem je spíš takový... Želé, ano, správně, děkuju. Na to želé použijeme croissant, přátelé, croissant. Lidi, co žijou ve Francii, tak mě napomínají, že mám říkat croissant. Pak mě jeden pán napomínal, že by měl říkat croissant, protože prostě Češi říkají croissant. A já jsem si jako řekl, co kdybych je na tom videu radši přestal jíst, protože já to prostě nikdy neřekl tak, aby se to líbilo všem. Takže dávám si croissant a pokud mě sleduje někdo z Francie, tak si dávám croissant, že asi taky vyslovuju blbě, ale to je jedno. Croissant dobrý. A tahle věc nemá prostě chuť. Tohle je prostě jenom sladký. On je to vlastně takovej klasický italský tříhvězdičkový hotel. Jo, už jsem jich pár potkal, už jsem jich pár viděl a tohle je taková prostě italská tříhvězdičková klasika. Ta snídaně bych řekl spíš dvouhvězdičková. Co je taky zvláštní, když jezdíme po těch normálních 4- a 5-hvězdičkových hotelích, tak tam je většinou třeba narváno po 10, klidně do 11. Tady o 9:30 už nesnídal nikdo z hostů. Takže ono je vidět, že i ta skladba těch hostů je trošičku jiná. A já teď jdu pro auto. Já vůbec nevím, kde jsem ho nechal. Naštěstí tam mám dvě věci. Tesla sama o sobě hlásí polohu a pak je tam AirTag, mám tam klíče a ty mi taky pomůžou to auto najít. Tak, jdeme. Za pomoci moderních technologií jsem našel parkoviště. Ha, snadně nepřede auto tady, pardon. Já nechápu, jak někdo může říkat zlatý starý časy. Doprčis, jaký zlatý starý? Zlatý časy jsou teď, přátelé. Já tuhle dobu mám prostě strašně rád. Jsem rád, že nežiju třeba před 10 lety. Nebo jak někdo dokonce adoruje 90. To ne. Citroen, koukám, že už je nabitej. Ne, ještě není, ještě furt ho nabíjí. No a my máme autíčko tady a vychlazený. A jede se pro rodinu. Nedávno jsem se bavil s kamarádem a tak nějak jsme řešili otázku. Je lepší trochu horší hotel přímo v centru nebo suprový hotel kousek dál od centra? A kamarád se na mě tak podívá a říká, to je strašně jednoduchý. Nejlepší je suprový hotel úplně v centru. Má pravdu.
Nicméně, já jsem v tomto díle chtěl ukázat, že na Gardě se dá bydlet i za méně než 300 euro za noc pro tříčlennou rodinu se snídaní teďka v sezónu. Myslím, že to se mi povedlo. A já až vystojím tuhle zácpu, naložíme věci, tak se checkoutujeme a já vám řeknu, kolik to stálo celkem, včetně parkování. Tak, naložíme želvy a jedem. Přátelé, já jsem se ještě vrátil na pokoj. Mě se taky zapněl udělat jednu věc, ono už je to zbytečný, ale k těm videím to prostě patří. Breberky. Nespali jsme v breberkách. Hele, vypadá to, že já jsem v breberkách nespal a rodina, doufám, taky ne. Dobrý. V tuto chvíli sice naprosto zbytečný, ale jak říkám, je to prostě povinný bod mých videí. Muselo to tu být. Vrátil jsem se a teď jdu vrátit klíče a zaplatit. Buongiornata, buongiorno. Takže celkový účet, hotel, snídaně, city taxa, parkování 180 euro. Tady v centru Gardy, to je dobrý, ne? Vysoko nahoře, asi v Apeninách, někde uprostřed Toskánska. A tady si, přátelé, jdeme odpočinout od zbytku světa, aspoň na pár dnů, na týden, max na dva, na týden spíš rovno. Přátelé, opustili jsme Gardu, projeli jsme kus Itálie a dojeli jsme sem do Toskánska. A tohle je náš další dům na samotě. Podobně jako jsem vám ukazoval před několika týdny, když jsme byli ale v úplně jiné části Toskánska. Takže teď jsme tady, tady budeme trávit příštích pár dnů, já to budu samozřejmě psát. A pokud vás zajímá, co všechno tady máme a nemáme, za kolik to tady máme a jaký to vlastně je a jak moc jsme na samotě, tak o tom natočím samostatný takový krátký bonusový díl. Moc krát děkuju, že jste se dívali, nezapomeňte, pan Plešatý pro vás, já točím každou neděli a každou středu videa o hotelích, cestování a ubytovacích zařízeních, o jídla, tak dál mějte se krásně. Čau.